Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Tentokrát se podíváme rovnou na druhý díl ze hry Stronghold Crusader HD. Já ho natáčím hned, co jsem vydal ten první, tak doufám, že se vám bude líbit, ale já už se vždycky nemůžu dočkat, než jumpnu do další mise. Takže jdem rovnou se podívat, co mě čeká. Vlastně jsou to tři snakeové proti mně, s tím, že já mám větší výhodu s goldama. Ty jo, já si myslím, že tady v tom případě bych je mohl projet ninjama, tak to schválně společně zkusíme. Já si to teda zase zpomalím, než to rozestavím. A lučišníky vlastně už asi pošlu rovnou tady k tomu snakeovi vlastně, ať mu začnou hnedka škodit. Ty podpalovače tam klidně můžu poslat taky. Chci jich poslat aspoň nějakých 25 na jednou, to si myslím, že už je takový optimální. Vidíte, že už jich mám 22. A vlastně mám ještě furt 3000 goldů, takže to je úplná pohoda, takže to já už tam pošlu. Tomu by se podle mě neměl vůbec mít šanci ubránit. A rovnou už zrychlím ten speed, ono vlastně na tuhle ten začátek to asi ani není potřeba. Takže já si to takhle zrychlím a jdeme na ně. A vidíte, že sice jako přijdu o ty lučišníky a o tyhle ty srandy, ale ono to nevadí. Jo a já ho ani nechci zapálit, já je tady mám jenom, aby odváděli pozornost vlastně. Ono jako tenhle snake sice bude teďka trochu bolet, protože on všechno utratí za jednotky, ty všechno, co měli, utratí vlastně už teďka za nějakou ekonomiku a takový, takže by to mělo být v pohodě. Jako věřím, že prvního i druhého snakea zabiju úplně v pohodě, protože vidíte, že ty ninjové skoro neumírají, oni ty lučišníci jsou proti ninjům docela slabí. No a vidíte, že už se dostávají na hrad, takže to mě může pak úplně minimum. A já vlastně tím, že ho zabiju, tak od něj dostanu všechny suroviny, jo. No, vidíte, že mě přežilo ještě 47 plus 17 ninjů, takže to já rovnou pošlu na toho druhýho. A vidíte, že on to má tak blbě postavený, že... No, oni jsou i ty ninjové teda trošku pitomí, že tam jdou takhle retardovaně, ale myslím, že to bude úplně v pohodě. Protože on nedělá prostě silný jednotky, ten snake. Vidíte, že už se dostává, že už vlastně teďka prochází nahoru ke králi ty ninjové a to je úplná pohoda. Nemá smysl to asi nějak protahovat, protože vidíte, že ty úvodní mise některý jdou udělat takhle úplně, jak bych to řekl, galantně, že to smetete pár ninjama. Vidíte, že mě jich zbylo ještě 51, vlastně měl jsem jich kolik nějakých. Zbylo mi jich 51 z nějakých, dejme tomu třeba 65. Já jsem tu sérii chtěl pojmout, takže já jsem to už vlastně dřív hrál a vím, že tyhle ty mise jdou udělat rychle a chci se spíš soustředit na ty náročnější, protože ty budou zase třeba jako jedna mise na víc videí nebo na jedno hodně dlouhý video. Se koukneme rovnou na další a to jsem s Rikardem proti Wolfovi. Ten vím, že s takovýmto počtem goldů vlastně nejde zabít hned a je to docela zajímavá mise, protože tady není vlastně žádný jídlo. Takže asi není na co čekat a rovnou se do toho vrhneme. A já si určitě tady ještě udělám nějaký dřevorubce, ty jsou takhle na začátek extrémně důležitý. Postavím si trh někde dál od města a postavím si určitě nějaký domečky. Tady je možný, že vyprovokuju ty lvy, no to se bohužel nedá nic dělat. A vidíte, že já budu začínat i s nějakýma surovinama dobrýma, takže já si rovnou tady udělám sípku jedno. A udělám si i někde tady takhle sklady s jídlem. A samozřejmě nějaký ty babky na pečení, to už víte z minulý, vlastně z minulého videa. I když jako ono, tyhle ty mise jsou jednoduchý, jak je proti vám jeden oponent a vy máte takovýho prostoru na ekonomiku, tak vlastně moc není o čem, jo. A já si vlastně teda udělám tady ty kasárny a udělám si i ty kasárny na kušníky. A vlastně ono toho Volpa bych ze začátku nezabil, protože on dělá kušníky, má dobrý opevnění a hned by to prodal za jednotky, jo, takže to prostě nemá smysl. A já zkusím spíš jako jet fakt nějak strategicky a pomalu ho udusit, jo, protože oni na druhou stranu si tady budou muset všichni kupovat to jídlo. Já si tady postavím ty hrobečky, abych zlepšil popularitu a vlastně zesílil i svý vojáky. No a já teda prodám i všechno železo, to taky nebudu potřebovat. A zvýším samozřejmě teda daně, ať už mám hned nějaký příjem. Vidíte, že ty lvy mi tady vyzabíjí lidi, jo, to se nedá nic dělat. Já teda udělám pár lučišníků na koník, stejně bych je dělal a vyzabijím aspoň ty lvy všude. Protože to je fakt jako nepříjemná sračka, oni vám tady lezou do hradu a zabíjejí lidi, to určitě nechci. No a já vlastně mám pořád zpomalenou tu hru, takže já si to dám už na nějakých těch 40, což je jako to původní nastavení. A myslím, že ještě někde tady nahoře byly lvy, ne? Nebo už zdechli, ty už asi zdechli, takže já to dám sem vlastně ty lučišníky na koně, ať nějak brání toho Richarda a určitě začnu dělat i nějaký kuše.
A ty já si dám takhle blíž ke skladu samozřejmě, dám vedle nich hnedka vlastně sklad na zbraně dvakrát a ty kůže si budu kupovat, protože tady prostě není žádný jídlo k dispozici. Přemýšlím, jestli vůbec má smysl tady stavět nějakou věž a víte, že možná i jo. Já si tady postavím věž schválně takhle co nejblíž mě to k němu pustí. Abych ho z ní mohl i trošku šikanovat. Vidím, že mě to pustí až takhle. Takže já si tady narvu tu věž kušníkama. A schválně vám ukážu takový triček. Protože vy můžete dělat takový ty štíty. A ty když dáte na věž s těma kušníkama, tak oni pohltí vlastně skoro všechno poškození a můžou na tu věž vylézt, což je úplně nechut. Takže já si postavím ty štíty. Ani nevím, kolik jich tam mám dát, ale prostě nějaký postavím a nahrnu je na tu věž. Ty vole, to je blbec, on střílí přes moji věž. To je fakt úplný retard. No tak ho bude střílet přes moji věž, než se tam posune blíž, no. To se asi nedá nic dělat s tím. No vidíte, že ten wolf posílá jim kušníky na koník, to je pro mě docela překvapivé. Ale já chci hlavně ale udělat kušníky a já jelikož mám docela dost, tohle to dělat nebudu, protože to bych musel furt dokupovat a starat se o to. Protože já mám docela dost goldů, tak já na to prdím a asi je prostě nakoupím. Tady toho můžu nakoupit trochu víc a pošlu tam prostě 15 kušníků, to by mělo v kombinaci s těma štětama úplně bohatě stačit. A víte co, pošlu tam i tady dlen ty lučišníky, protože on stejně bude chodit v akci, jo. Ve ten blbeček mi zabíjí mi vlastně jednotky. Ale to už není zase taková pekel. Ale já ho tady budu objíždět a snažit se ho tak nějak jako trošku šikanovat v uvozovkách. Samozřejmě bych ještě zapomněl, že já tady nechci dělat žádnýho balistu, ale udělám tady katapult. A dva z těch inženýrů pošlu do toho katapultu a s tím katapultem, on má neomezen střely, mu tady budu prostě odstřelovat hrát. Dám to třeba sem, ať to střílí a ono mu to časem třeba i zničí nějaký ten sklad s jídlem. Jo a vidíte, že já si tady udělám i vzadu tady ty velké katapulty a budu je chránit normálně a budu mu se střelovat hrát, ono ho to za chvíli vyždíme. A tady samozřejmě nesmím zapomínat na to jídlo, takže já si nakoupím nějaký to obilí i do zásoby, ať mám. No a myslím, že zatím to vypadá dobře, takže já předělám ty lučišníky na koník, to je prostě moje nejoblíbenější jednotka. Já si upřímně myslím, že to je nejvíc hard jednotka úplně ze všech těch hře, protože s tím dobijete každýho, můžou střílet za jízdy, jsou extrémně efektivní a prostě jsou top, no, co vám můžu říkat. A já bych si měl zařídit ještě nějaký příjem, nějaký suroviny. A vidím, že tady jsou kameny, takže já si tady udělám přísun kamení. A tady koukám, že je i železo a tady je kamen, takže já šoupnu ještě kamen pak sem. A já jsem vlastně neudělal ani dřevorubce, ty vole, tak... Jo, udělal jsem dřevorubce, akorát jsou pomalu. No to je jedno, já si to nakoupím a udělám si tady pořádný přísun kamení, protože na tom se dá taky docela dobře vydělávat. Klidně tady udělám tři ty doly a naprcám sem prostě takhle na každý aspoň dvě krávy plus nějaký dvě navíc. A vidíte, že on ten Richard se ho snaží docela i šikanovat a já půjdu hned za ním v tomhle tom směru. Já už je tam nepošlu k tomu katapultu. Tak já pošlu nejdřív kušníky dolů a... No a já musím sem poslat kušníky na koníka, abych mu tady prostě ničil ekonomiku. Nic jiného v tom není. Oni mu budou zabíjet tady ty lidi a... Tady s těma katapultama ho začnu trošku sypat. Já myslím, že bych mu mohl sestřelit ten sklad s jídlem, tomu stejně uškodí úplně nejvíc. No ono jako když mu zboříte sklad s jídlem a on o všechno to svý jídlo přijde, tak ono to je sakra nepříjemné. A uděláme si 11 kušničků a ty už pošleme někam blíž. Rozmístíme to tady prostě. Tady nikdo není, tak já pošlu ty kušničky třeba sem. Zničíme mu další bránu. Proč ne, že jo, prostě. No vidíte to, že mu všechno zboural a všechno předělává na jednotky, ty vole, to je docela prdo. No tak ten je úplně v žalostný módu. To já bych mu tam tím pádem moc nechy už něco. Ty vole, tak toho už zabijem asi, ne. Já si tady udělám pár těch těžkohodňanců a pošlu tam ty. Ty jsem stejně skoro nikdy nedělal, tak proč to neskusit? Tak já je pošlu k těm lučišníkům na koni a jakmile tam ty těžkohodinci se dobelhají, tak já tam pošlu ty lučišníky na koni. Ať mu prostě nějak uškodíme.
No jinak vidíte, že on jako sice už všechno zbořil, ale má tam pořád těch jednotek hodně. A ono jako ty lučišníci nakonec jsou sice dobrý, ale ty kušníci tak... A já když s nima budu takhle hýbat, tak on se nebude trefovat každým šít, každou ránou. A tím pádem bych tenhle ten souboj snad měl vyhrát. Vidíte, že mě zatím nějak extra neumírají. A on dělá ty kušníky, no. Ty jsou hrozně silný. No ale vypadá to, že už mu došli mu úplně goldy a má 20 jednotek, takže ten už je úplně prdeli. No tak dřív si myslím, že jsem se s tou misí sral teda mnohem víc, teď je to fakt úplně na pohodičku. Schválně mu je vybejtím dolů. Ono by je to mělo vybejtit asi, když si tady vyjedu pod něj. Ani ne, ty jo. Tak já s nima zajedu takhle před něj a nechám je tady prostě. Teďka už nic neudělá, aspoň nebude moc verbovat jednotky tím, že mu vlastně zabijím ty lidi hnedka, jak se zrodí. Vidíte, že i tahle mise byla docela rychlá, ale já už nebudu dávat další, to si nechám zase na další video, protože zase u toho nechci sedět celý den, co si budeme, je to hrozná závislost a já to radši ukončím tak, že jsem udělal dvě mise. Ty vole, nejhorší, já ten můj katapult normálně rozpustím, ať mě nesundává ty moje jednotky, ty vole, protože tady normálně jako tým killy fungujou, že? No a jinak, kdybychom počkali a nechali ho se rozestavit, to byste viděli, tyjo, on ten Wolf staví úplně extrémní hrady, jako sofistikovaný. Ale tady jsme mu k tomu, bohužel pro něj, dobře pro nás, nedali vůbec příležitost. Takže by to měla být fakt úplná pohoda, jako ty těžkohodněci už toho krále sundají jako nic. A vidíte, že je mrtvej. Tak se nám podařilo udělat dvě mise v tomhle videjku. Bylo to takový kratší a řekl bych, že to nebylo až zas tak záživný. Ale počkejte si, od nějaký desátý mise už to začne být pořádná standard. Takže já vám děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám tahle série a obecně mé videa líbí, nezapomeňte mi dát odběr, odměňte mě lajkem a díky moc za sledování. Mějte se hezky. Ahoj!